Ahoj, vítejte u dnešního videa na mobilne.cz. My se stále nacházíme na stánku Samsungu, konkrétně na veletrhu IFA v Berlíně. A nejenom top modely za 15-20 tisíc je živ tento veletrh. Vidíte, že se zde můžeme podívat i na takovéto levné telefony pro ten střední a nižší segment, jako je například Galaxy Ace 4, který teďka držím v ruce. Tento telefon by se u nás měl v nejbližší době začít prodávat, ačkoliv původní informace od českého zastoupení byly, že se ten telefon k nám měl dostat už v srpnu, tak zatím se u nás neprodává. Každopádně je pravděpodobné, že by k nám mohl v nejbližší době zavítat, takže se pojďme podívat i na tento telefon té nižší střední třídy, který rozhodně může někoho zaujmout. Design je klasický Samsungový, toho asi nikoho nepřekvapí. Co je hlavně charakterizující pro tento telefon je 4-palcový displej, který je údajně tady TFT-TE. Na druhou stranu pozorovací úhly nejsou zase až tak špatné, nedochází tady k žádnému výraznému zkomolení nebo změně barev, takže to si myslím, že ten displej se tady vzhledem k té technologii docela povedl. Na druhou stranu není to žádný zázrak a ten telefon stojí nebo má stát něco přes 5000, konkrétně nějakých 5400 korun. Takže tady bychom možná čekali i něco více než TFT displej s rozlišením 820 na 480 bodů. Každopádně takový je Ace 4, vidíte, že tady máme opravdu masivní rámečky pod a nad displejem. Tady například nad tím home tlačítkem hardwareovým je docela velký prostor. Nechybí tady ale samozřejmě klasická dvě kapacitní tlačítka pro multitasking a šipku zpět. To je pro Samsung dnes už tady standard. Ten telefon samotný v té LTE variantě, kterou zde máme v ruce, která pravděpodobně bude asi dostupná i v České republice, je potom poháněn procesorem Snapdragon 200, tedy dvojádrem taktovaným na 1,2 GHz. Ten telefon právě v té LTE variantě má k dispozici i dostatečných 1 GB RAM. Pokud by se u nás prodávala i 3G varianta, ta se liší tedy v tom, že má 512 MB RAM pouze a trošičku nižší kapacitu baterie. Ale když se bavíme tady o tom LTEčku, to by mělo mít kapacitu baterie 1800 mAh, což je celkem slušná kapacita. Interní paměť potom čítá 4 GB a je rozšířitelná samozřejmě o paměťové microSD karty, které bychom mohli vkládat tady pod tento zadní plastový kryt. Ten vidíte, že na Samsung trochu netypicky zaujme takovýmto odlišným designem, protože tyto dvě části jsou takové, dejme tomu, matné bez nějaké úpravy a tady máme veprostřed takovýto vroubkovaný pruh. Myslím si, že to je docela zajímavé ozvláštnění a tento telefon to dokáže odlišit od té opravdu velké masy Samsung telefonů, které jsou sami od sebe téměř k nerozeznání. Takže to si myslím, že se Samsungu v rámci možností celkem povedlo. Jinak si můžete všimnout pěkný zaoblený design, ten telefon díky tomu dobře padne do ruky a při těch 4 palcích si myslím, že se jedná o příjemně kompaktní telefon. Jinak vidíte, že na zádech nechybí ani 5-megapixelový fotoaparát s autofokusem, přizadlovací LED diodou a klasicky vedle něj máme i hlasitý reproduktor. Když se potom zaměříme v rychlosti na samotný systém, je docela pozitivní, že tady máme nejnovější verzi Androidu 4.4.4 KitKat, samozřejmě s úpravou TouchWiz, takže vidíte, že tady nechybí ani takovéto úpravy. Co je pozitivní, tady například vidíte v nastavení, nechybí ani NFCčko, což opět ještě není úplně samozřejmostí v těch nejnižších cenových kategoriích, takže to jsme rádi. Nechybí tady ani ultra úsporný režim, který dokáže ten telefon přepnout do toho opravdu výdržného režimu, kde se nám přepne displej do toho monochromatického režimu, vypnou se nám veškeré procesy na pozadí, takže to si myslím, že je dobrá funkce, která se dostala i do takovéhoto nižšího modelu. Jinak takové ty další vychytávky jako nezhasínání displeje a tak dále, to tomuto modelu samozřejmě chybí. Vepředu například na nás kouká přední kamerka s rozlišením pouze VGA, takže to úplně nebude nějaký selfie telefon. Na druhou stranu, proč ne, je to Samsung Galaxy Ace 4, konkrétně v LTE variantě. Já ještě jednou tady zmíním, že by se měl prodávat za cenu kolem 5400 korun, což je pravděpodobně k této výbavě docela dost. Na druhou stranu uvidíme, třeba to Samsung ještě před uvedením na náš trh přehodnotí. To je tady první rychlý pohled z IFA v Berlíně na Samsung Galaxy Ace 4.